No a ty to dokončíš, jo? Samozřejmě, bo je mi péč, vem si Gestafon za sebou, dáme. Nevím, čím mám začít vůbec. Pozdravím začni. Pozdravím. Tak můžeš. No, to tady pokoj. Máte to od začátku, skal. Máš nějakou paralýzu, ne? No, pojď to si teď kapě radil. Došáhne mi to sem. Jo, to došáhne. To došáhne. Za zádama to musíš. Je Paulo. Paulo Grande. Paulo Grande. Takže dobrý den ještě jednou od nás, organizačních vedoucích. My máme v podstatě tu výsadu, že my nehodnotíme pod subvenčníkem za 10,7 dneska, ale budeme hodnotit teď teda při cestě. Já bych rád předal slovo kolegovi. Kolegovi Davidovi, který vám něco poví. No, to všichni zvědaví. To bych to mohl hledat. Tak jo. Pořádně nahlas. Dnešní referáty se mi líbily, ale no, opravdu... Jak zadejka. No, bylo to sice slabší, ale... Co k tomu... No a jinak... Jinak průběh bych jako hodnotil kladně, žádný zpoždění nemáme. A no, teďka bych vlastně předal to tady kolegovi. A děkuju Davidovi za jeho příspěvek v zábavě. V rámci estrády teda. Ještě mám dotaz na paní doktorku Chryzovky, dělat dneska taky nebo v rámci zhodnocení? Řešení krizových situací. Dneska připravenou žádnou nemám, ale jednu jsem teda ráno zažila. Jo. Tak radši už ne, radši nebudeme Dobrá, takže přivolávat. krizové situace teda nás nečekají. V tomto případě Teorie krizových. já bych rád samozřejmě ještě poděkoval vám všem za celý ten týden. Kdyby bylo s váma, abych pravdu řekl, nevím jak vám, teda se mnou, ale... A rád bych teda jménem svým a myslím, že jménem vás všech poděkoval paní doktorce, doprovodu a panu řidičovi za ten veškerý servis, že to s náma vydrželi, takže prosím o potlesk. Poprosím. Myslím, že už tady dál nebudu Davidovi prodlužovat trápení a s váma A ještě tvoje trápení. Takže snad šťastný cestu domů a my zase na viděnou. Bylo to kvalitní, jen co je pravda.